co ti jebe? Tak jsme se tady sešli, my všichni YouTubem povinní. Byla jste zde zavražděná? Mám strach trochu, Martine. Ticho, buď už. Stoupá do něj, je z něj médium. Cože? Co děláš? Posílej něj, toč to! Už žádný píčoviny na YouTube, kde ze sebe akorát budeme dělat kokoty. Kluci, co máte v plánu do budoucna? Točit pořád tak dobrý videa jako doteď, ne? Musil. Ráďo, my spolu někdy natočíme nějaké video. Já jsem pro každou špatnost. Dnes si ukážeme, jak po domácku vyrobit realisticky vypadající hovno. Ghosty. V češtině je něco jako duchaření. Čau. Ahoj. Ty se s ní bavíš, já si myslím, že už to skončilo, ne? Můžu. Co to je? Vy jsi ty magor. Podle mě bys mě točil, kdybych umíral. Hlavně, aby to mělo co nejvíc views, viď? Já končím. Cože? Končím, vole. Počkej, pojď sem. Končím, ale! Půjdu se mej a pozasnám, co bude dál. Já jsem si myslel, že už to nemůže být horší. Děl jsem to ráno. Chápu, že už se mnou nechceš točit. Klidně se na mě vysvět. Ale zároveň ti říkám a taky tě prosím. Pojďme natočit poslední video. Jedeme na Moravu točit nevěstu, babičko. No. To je hezký. Mně zdá se ti nějaká divná. Co o ní vůbec víš? Tady je spoustu negativní energie. Nesmíš žádat o ruku z pravý lásky. Protože se ti údajně může zjevit duch té mrtvý nevěsty. Simone! Tohle, co děláš, kokot? Bacha! Tím miluju, pičo. Já tebe taky. Vletěl nám do chladiče, do piče! Ty smrde! Já si myslím, že z dneška máme úplně super materiál. Máme krev, zvratky, prostě ideální kombinace. Tohle je dokument, na který bych se podíval i já. Ty prase nechutné. Do prdele, to je neuvěřitelné. Tady to fakt. Už je to lepší. Já to nebudu dělat.